Takže ahoj, já jsem Míša a já vás vítám u dnešního videa. No a v dnešním videu se spolu podíváme na to, jak jsem stavěla tady tenhle ten domeček, což je vlastně můj úplně první dům, ve kterém, nebo který stavím s pomocí úplně nového dodatku, který se jmenuje Vlkodlaci. A pokud mě sledujete na Instagramu nebo na Twitteru, tak víte, že jsem z toho byla opravdu hodně nadšená, protože prostě na tenhle ten dodatek, nebo konkrétně na tenhle ty okultní simíky, jsem čekala vážně dlouho a vážně jsem jako doufala, že přijdou jednoho dne a přišli, jenže vlastně se zakoupením tohohle z toho balíčku a s jeho, po jeho instalaci vlastně začaly přicházet problémy. Vlastně kdo mě sledujete na Twitteru, tak určitě víte, o co šlo. Každopádně já teďka asi úplně o tom nebudu mluvit nějak jako extra hodně, spíš jenom tak ve zkratce. Prostě chyběly mi názvy a popisky u nových objektů ve světě, což teda přetrvává ještě stále. Vlastně nemám názvy pozemků a vlastně rodina, která tam je, jedna v tom světě, tak vlastně není tam jakoby je to jméno té rodiny, ale je tam spíš jméno, jako kdyby to vypadalo, že to je ještě v nějakém procesu ta hra. No a ještě se mi tam vlastně dělá jedna věc a to ta, že vlastně když jsem chtěla hrát se Smíkem Vlkodlakem, tak jsem vlastně nemohla vidět žádné jako interakce, vlastně jako mohla jsem dělat nějaké interakce, ale nevěděla jsem, co dělám, protože prostě nebylo tam napsané, jakoby, co chci, aby ten simík udělal, a u aspirace chyběl název a popis. Takže tak, jenom tak jako ve zkratce, každopádně ještě takhle na začátek bych byla moc ráda, abyste mě určitě sledovali na mých sociálních sítích, jako je Instagram, jak jsem říkala, Instagram, Twitter, prostě Pinterest, určitě mě sledujte na Pinterestu, protože teďka jsem vlastně po dlouhé době něco zase tam přidala. Pinterest, to jsem všechno říkala. Samozřejmě tady budu moc ráda, když mi dáte odběr, když mi dáte like na tohle to video a když mi napíšete nějaký zajímavý komentář, třeba co si myslíte o tomhle domečku, nebo co bych měla postavit příště, nebo nějaké tipy, co bych měla někdy postavit, nebo co bych mohla někdy postavit. A tak. No a jo, můžete napsat, pokud máte už tenhle ten dodatek zakoupený jako já, tak můžete napsat, jestli se vám líbí, jestli jste spokojení, nebo pokud přemýšlíte, jestli si koupit dodatek, tak můžete napsat třeba nějaké vaše pocity, dojmy z toho, úplně prvotní a tak. Každopádně teďka už se vrhneme přímo na to komentování tady tohohle z toho domečku. Takže jsme v novém světě, který jsem klasicky zapomněla, jak se jmenuje. Každopádně prostě je to nový svět, který přišel z Vlkodlaky. A je to vlastně ten dům je pro buď jednoho simíka, anebo pro nějaký jako pár simíci, dva. A dělala jsem to teda hlavně, aby to vypadalo, že tam žijí vlkodlaci, logicky. Ale samozřejmě tam můžou bydlet i normální simíci. Udělala jsem to tak, že vlastně v galerii mám teďka tady projela motorka, nevím, jestli jste to slyšeli, každopádně. Do galerie jsem sdílela vlastně vlastně dva simíky, což jsou vlkodlaci, úplně moji první, které jsem vytvořila. A vlastně pro ty jsem jakoby udělala tady ten domeček. No a je to prostě malý pár a vlastně ten manžel, jo, jsou to manželé, a manžel vlastně zdědil po svých prarodičích tenhle ten dům, který postupně se svojí manželkou rekonstruují. Takže takovouhle jako backstory v uvozovkách jsem si k tomu vymyslela, každopádně není to prostě jako nic extra. A tak, no a vidíte, že teďka teda jsme v kuchyni, kde já jsem se snažila, aby celý vlastně ten dům vypadal tak jako, že je
že je tam trošku nepořádek, ale že je vlastně v té rekonstrukci. Zároveň jsem chtěla, aby to vypadalo trošičku staře, ale zároveň jsem do toho chtěla trošku vložit něco modernějšího, ale ne moc, jenom tak jako malinko, nebo moderní, spíš taky jako mladiství, ne. Prostě je to mladý pár ve starém domě, tak prostě určitě mě rozumíte. Takže tak vidíte, že jsem teďka na zemi hodně dávala škrábance, praskliny, i na stěny jsem dávala třeba strhané tapety, jo, to všechno vlastně přišlo s tím dodatkem. Pokud je třeba tohle z toho video jako první, co vlastně ode mě vidíte, tak nepoužívám žádný custom content. Jo, kdyby vás to jako zajímalo, tak nepoužívám žádný custom content, až na červenou poličku, kterou tady ale nemám, protože v rámci toho, že vlastně, jak jsem říkala, že mi ta hra dělala docela jako problémky, tak jsem si vlastně dala pryč veškerý svůj custom content, který jsem měla tak nějak spíš ve tvorbě Simíka, protože custom content jediný, který jsem používala Build and Buy, byla ta červená polička. Odkaz na ní, když tak máte v popisku videa. Každopádně už jsem si ji vrátila zpátky, ještě jsem teda nebyla od té doby ve hře, takže doufám, že ta hra bude stále fungovat. Tady jsem právě zjistila, že tu poličku nemám, takže jsem si musela hold poradit bez ní. No a samozřejmě poradila jsem si prostě jednoduše a jo, ale už ji mám zpátky ve hře, takže v dalším videu by už měla být. Takže tak tady vidíte tu strženou tapetu, která právě přišla s tím novým dodatkem. No a tady jsem vlastně dala nad ten gaučík obraz taký podlouhlý, myslím si, že je z toho dodatku, kde jsou kouzelníci a čarodějové a tak. A tam je vlastně lunární cyklus, nebo prostě jsou tam fáze měsíce vyobrazené. A mě to přišlo taky vtipný, vzhledem k tomu, že vlkodlaci prostě přišel vlastně s novým updatem lunární cyklus. No a vzhledem k tomu, že to je docela jako spjatý s vlkodlakama, tak jsem si prostě řekla, proč ne, proč to tam nedat, takže nad gaučem je obraz lunárního cyklu, což mi přišlo taky vtipný. Každopádně pokud se vám tam nelíbí, tak si ho samozřejmě můžete odstranit nebo si ho vyměnit, je to docela jednoduchá taková změna, takže jak říkám, pokud se vám nelíbí, můžete ho vyměnit nebo odstranit prakticky co chcete. Vlastně, když si stáhnete ten Doom z galerie, kde ho určitě najdete, tak si vlastně ho můžete prakticky celý zrekonstruovat, změnit, můžete si s ním dělat, co chcete. A tak, každopádně, pokud by vás to ještě třeba zajímalo, tak v galerii mě určitě najdete jako Build by Michelle, a nebo mě najdete spíš pod hashtagem Build by Michelle, prostě hashtag Build by Michelle, všechno malým, a měli byste mě najít, měli byste, nebo mě, ale spíš jako všechny moje stavby byste měli najít pod hashtagem Build by Michelle. Takže tak, na profilovce mám, myslím si, že sebe, takže pokud mě sledujete na Instagramu, tak víte, jak vypadám, a takže byste mě měli podle toho poznat. takže tak, no a jo, vidíte, že teďka jsem teda tak jako povídala a neřekla jsem vlastně nic k tomu obýváčku, který je teda, já jsem s ním hrozně spokojená, takový rostomiloučkej a takovej jako útulnej, jsem s tím moc spokojená. No a teďka už se přesouváme asi k ložnici a do ložnice jsem dala tady tuhle tu postel, která mi teda přišla extrémně jako dobrá do té stavby, vzhledem k tomu, že to je nějaký domeček nebo spíš chatka někde prostě uprostřed lesa, tak prostě se mi tam jako ta postel velice líbila, přišla mi taková jako tak akorát pro ty vlkodlaky právě. A jo, vidíte, že tady vlastně používám takový obrovský plechty na okna, tak to mě docela zaujalo, protože to jsou nové závěsy, v uvozovkách nové závěsy z toho dodatku taky. Takže to mě docela zaujalo.
a přišlo mi to jako zajímavý a řekla jsem si, proč to jako, prostě proč to nepoužít, proč to neudělat nějak jako zajímavější tu stavbu a tak. No, teďka, když na to koukám, tak přemýšlím, jestli jsem otestovala ten šatník nebo ne. Každopádně určitě jsem otestovala postel a postel funguje naprosto skvěle, bez problémů, takže všechny moje stavby, nebo všechny, dřív jsem je tolik netestovala, ale teďka v poslední rok a půl, dva roky je testuju, takže by všechny moje stavby, co mám v galerii, měly být funkční. Každopádně pokud by náhodou nějaká stavba nebyla funkční, nebo něco by tam nefungovalo, tak mi můžete určitě napsat buď komentář přímo k té stavbě v galerii, a můžete normálně česky, teďka nedávno s jednou holčinou jsem vlastně měla takovou konverzaci přes komentář v galerii, byla moc milá a jestli se koukáš na tohle video, tak tě zdravím. A takže mi můžete napsat samozřejmě komentář česky, protože já sice v galerii píšu anglicky, aby to bylo pro všechny, protože v galerii si stahují moje stavby vlastně nejen jako lidi, co mluví česky, ale právě i lidi třeba z Německa, jo, nebo prostě z Anglie, z Ameriky, takže si myslím, že ta angličtina je takový jako univerzální jazyk. A každopádně pokud jste prostě Češi, tak mi můžete určitě dostat komentáře v češtině. Já vám taky budu odpovídat v češtině. A tak. No a jo, teďka jste vlastně mohli vidět, jak jsem udělala koupelnu. Koupelna taky úplně jednoduchá. Tady ještě dávám nějaký ty jako škrábance na stěny. Dávám tady dokonce i pavučinu s pavoukem. Tady jsem to kontrolovala. Každopádně, myslím si, že teďka už se budeme přesouvat asi na venek. Jo, vypadá to, že jo. Chtěla jsem teda, aby ten dům byl trošičku zarostlej, takovej prostě, aby vypadal tak trošku, že jako zašlej. Že není jako úplně nějak extra udržovaný a právě, že ho rekonstruují ti dva simíci, nebo ten jeden simík. Záleží, s jakými simíky budete hrát. No, tady jsem dala takovýhle vrak auta, vedle kterého jsem dala pneumatiky a vedle těch pneumatik jsem dala takový sedátko z pneumatik, které taky přišlo s tím dodatkem a ten vrak auta mi přišel takový zajímavý, protože proč by prostě si ti simíci nemohli opravit svoje auto. Takže tak. A jo. No a teďka vlastně vidíte, že tady dávám takový jako květináče. No a ty květináče, já jsem se teda jako rozhodla, že tenhle ten pozemek vlastně bude, nebo že ti simíci si na tom pozemku prostě budou pěstovat svoje jídlo a se svého jídla se budou vařit. Samozřejmě, že si můžete objednat donášku, pokud máte cottage living, tak si samozřejmě můžete objednat donášku, kde budou všechny různé potraviny a tak. Každopádně já jsem si řekla, že se stejně budou prostě pěstovat vlastní, takže tak. No a tady jsem chtěla upozornit, že dali novou schránku a ta schránka je úplně boží. Asi nebudu tolik používat, ale tak stát se může všechno. A jo, ta schránka je fakt moc hezká. Celkově si myslím, že že třeba ten gauč nebo prostě všechny ty věci jako z toho dodatku jsou hrozně jako hezky roztomil udělaný. A jo, fakt se mi to líbí, jak to prostě zvládli tvůrci simíku. A jo, akorát mě teda mrzí, že mám takový jako problémy s tou hrou, každopádně já doufám, že se to brzo spraví. Naštěstí teda můžu stavit, jo, takže nic jako velkého se neděje, jenom ty názvy těch pozemků mi tam chybí. No, takže tak, no a teďka už vidíte, že jsme vlastně penku, už dělám poslední úpravy, no a my se pomalečku blížíme ke screenshotům, takže já bych vám moc chtěla poděkovat za zhlédnutí toho videa, zanechte like, komentář, odebírejte, no a teďka už si užijte screenshoty a já se vás budu těšit příště, ahoj.